Vítám vás u dnešního videa o Vánočních trzích v Míšni. Míšeň se nachází zhruba jednu hodinku a půl od hlavního města Prahy a pár minutek za Drážďanama. Míšeň je především známa míšeňským porcelánem a tady ta budova je právě míšeňská porcelánka. Zaparkovali jsme na nábřeží řeky Elbe v českém překladu řeky Labe a došli jsme na menší náměstí, ze kterého jsme došli na hlavní náměstí, na kterém stála radnice, věž a celé vánoční trhy. Na Vánočních trzích v Míšni vás především zaujme tato radnice, na které jsou okenice z daty prosince a otvírá se jako adventní kalendář. Ještě před setměním jsme se vydali k Míšeňské katedrále. Z ní jsme měli krásné pohledy na celou Míšeň. U katedrály stojí také muzeum Albrechtsburg, které vlastně vypráví celou historii míšeňské porcelánky. Cestou zpět od katedrály jsme mohli pozorovat krásný západ slunce. Po návratu od katedrály jsme na hlavním náměstí a v celé míšni mohli pozorovat krásně nasvícené baráčky, světýlka a celé vánoční adventní trhy. Domky v okolí hlavního náměstí byly všude nasvícené zelenou barvou. Tyto vánoční trhy nás letos krásně naladily na tu přicházející vánoční atmosféru. Ochutnali jsme zde i místní pochoutky. Zanedlouho se z hlavní věže linuli krásné vánoční koledy v podání houslistů. Jako snad na všech vánočních trzích v Německu a v Rakousku jsme i zde mohli popíjet vánoční punč. Děkuji vám za zhlédnutí a přeji vám krásné Vánoce.